Ahoj, tak dneska máme konečně holku, ale není to jen tak obyčejná holka. Je to novinářka, reportérka, fotografka. No a v jejím šatníku nesmí chybět neprůstřelná vesta. Je to Lenka Klicperová. Lenko, já se tě zeptám, nebo jestli se tě vůbec na to můžu zeptat z bezpečnostních důvodů, kam přesně teda jezdíš do těch tvých válečných zón? No, tak poslední roky jezdím nejvíc do Sýrie, to je určitě jako nejčastější moje destinace. A to jsou různý místa, to já nejezdím na jedno místo, to samozřejmě záleží na tom, jak se vyvíjí situace, jak se pohybuje fronta, co je tam zajímavého. Tak já mám projetou v podstatě jako tu oblast pod správou Kurdů asi úplně celou, několikrát možná. A v těch režimních oblastech tam jsem byla jenom jednou, tam už nedostanu vízum, takže tam už nemůžu. No, ale pak jsou tady další oblasti samozřejmě, jako Somálsko, Irák, Afghánistán. Teď se třeba chystám do Somálska zase znovu. No a Libie třeba, byli jsme v letě s Markétou v Libii. Tak nejvíc já třeba tě znám v souvislosti s těma oblastma, kde teda bojují Kurdové s Islámským státem, nebo teď už ne, to jsem viděla. Teď tak už s Tureckem spíš. Už s Tureckem. To je taková zajímavost, to jsme si psali o tom, že vlastně málo kdo o tom jako na rovinu píše, že je to vlastně boj s Tureckem, že to vyvolávají Turci, nebo jak, dá se to takhle říct? Jo, určitě. Je to turecká agrese, je to prostě invaze na území cizího státu. To si myslím, že to pojmenovat správně je důležitý. A důležitý pojmenovat toho agresora, který to dělá z toho důvodu, aby si vydobil další území a vyhnal z toho území lidi, kteří tam žijou, a nahradil je jinýma lidma. Tomu se říká normálně etnická čistka. A myslím si, že je to taky důležitý pojmenovávat, zejména v současné době, kdy se všechno furt relativizuje, tak já myslím, že je důležitý říct, takhle to je. Co nebo koho ty považuješ za nejspolehlivější informační zdroj, když potřebuješ vědět, jaká ta situace je teďka, nebo co se týče Blízkého východu? No, ne, to se nedá, v současné době se nedá spolehat na jeden zdroj, i když samozřejmě jsou zdroje, které jsou relevantnější a jiný méně, nebo jiný vůbec. Ale je to potřeba mít hodně a studovat je pokud možno všechny. Všechny je samozřejmě nesmysl, ale prostě hodně a to spektrum mít široký a z toho se teprve skládá ten obrázek. Jak ty si dáváš vlastně v hlavě dohromady ty spory nekonečný, které na tom Blízkém východě jsou, jak to vzniká, nebo zase bych se za to směřovala třeba na nějakého člověka, umíš se někoho zeptat, kdo fakt je na tohle odborník, kdo vidí prostě do toho jádra, že tohle je strašně těžký zjistit, kde ty spory. Zase, to není, nikdo nevidí do jádra, tam vidí možná Trump, možná trochu Erdogan, ale já si nemyslím, že tak, žádný z nich nevidí všechno, jo. Vždycky vidí člověk jenom určitou část toho spektra a proto je to taky tak složitý, že jo, tady to nejde vyložit jednoduše, je to tak a tak, je to černobílý, je tady ten člověk, který tomu rozumí a tomu se dá věřit všechno, to prostě bohužel v dnešním světě dávno zmizelo a takhle se nejde vůbec na to dívat, to tím prismatem. Takže ty máš určitě máš kontakty na lidi, na ty Kurdy v tom místě, kde prostě se odehrávají. My tady máme trošku to prostředí jaký válečný, jsi zvykla asi na to, koukám, že tady, nám tady zlobí světlo. Tady je pohoda, teplo, mám kafe, takže já jsem spokojená. Akorát mám trochu hlad, no. Tak to jsem nestihla příště. Příště u vás. Příště udělám řízky nebo něco. Jo, řízky, to by mě bavilo mít tak sebou vždycky v Sýrii řízky. Tak to jsi měla říct, tak to je, na to jsem expert. Jo, no, tak příště. No, a tak ty tam máš určitě už nějaký známosti a když tam jedeš, tak se zeptáš, jaká je situace a tak aspoň tahle zdroj tam máš nějaký, prostě nějaký kontakty. No, já tam mám takzvaného fixera, což je člověk, který zajišťuje povolení, komunikaci s těmi úřady, co potřebuju, a zajišťuje, abych se dostala k lidem, kterými jsou schopní k té situaci něco říct. A to jsem se právě chtěla taky zeptat, jak tohle funguje, jak to, že se povede, že se dostaneš opravdu až k místu toho boje, že stojíš přímo, tam máš fotky, před tebou je voják nebo vojačka se samopalem a ty jako za nima. Jak se až dostaneš přímo do těchto míst? To je těžký, protože oni obecně v poslední době
všechny ty strany konfliktu, pokud to teda nemluvím o džihadistech a teroristických organizacích typu Islámský stát, tak se všichni snaží jako trochu omezit ten pohyb novinářů na frontách, protože je to samozřejmě riziko a je to riziko i pro ty vojáky, s kterýma tam jsem, že když se něco stane, tak je to vždycky průšvih, když je to novinář a ještě dejme tomu z Evropy, že jako západní svět, tak to se vždycky řeší, to nemají rádi. Takže často třeba ty místní novináři se dostávají daleko víc na ty frontové linie než západní, protože prostě pro nás jsou větší obstrukce s tímhletím. A je to jako velice těžký, člověk musí mít za A štěstí, pak musí mít dobrý kontakty samozřejmě, aby se na tu frontu dostal dostatek času, což je velký problém, protože já když tam jsem jenom na třeba 14 dní nebo na 3 týdny, no, tak je to jako výrazný omezení v té práci. Jo. Já můžu udělat jenom to, co stihnu za ten daný úsek časový, kdežto třeba místní novináři tam prostě od nevidím do nevidím. Že? Jasně. Já jsem právě koukala, že ty se třeba častěji vracela do Kobáni, nebo tam jste dělali ty sbírky a ty akce, kdy jste tam nějak pomohli zrenovovat školu. Mm-hmm. Takže to je jedno z míst, kde kam se vracíš, anebo jezdíš do více míst znova? Tak do Kobány jsme se vždycky snažili nějak dostat při každý cestě, ale musím říct, že teďka při těch dvou posledních už se nám to nepovedlo, protože ta turecká invaze tu zemi fakt rozvrátila. Cesty jsou strašně nebezpečné, takže všude hrozí nebezpečí přepadení těma džihadistickýma skupinama, které jsou navázané na Turecko. A kvůli té bezpečnostní situaci my bychom museli do toho Kobány objíždět různě po vedlejších cestách, které jsou těžko průjezdné. Takže ta cesta by nám vyšla třeba na 3-4 dny, což už jsme se nemohli dovolit z časového teda důvodu. Takže jsme se tam nedostali teď při těch posledních dvou cestách, ale předtím jsme se vždycky snažili, protože Kobání je pro nás srdcová záležitost. Tam jsme strávili strašně moc času, zažili jsme toho tam strašně moc. Máme tam známí, máme tam kamarády. A něco nás tam k tomu místu prostě poutá. No. Co tam ty lidi v tomhletom válečném území třeba co si třeba slibujou, když prostě jsou tam ty nejhorší, zrovna se tam dějou ty nejhorší věci a oni si říkají, až skončí ta válka, tak bych chtěla tohle nebo tohle, co si říkají? Na to málo kdo myslí, protože většinou si přejou jedinou základní věc a to je, aby skončila válka. A dál už jako nikdo si moc netroufá myslet dál, protože tohle je ta jediná meta a cíl, ke kterému ty lidi směřují. No to zní hrozně banálně, ale je to tak. Když tam takhle přijedeš a někdy, co jsem viděla, tak vyprávíš o nějakých takových jako šílených věcech. Nebo když to řeknu, jako, je třeba nějaká cesta, kdy ani nevidíš ani jednu mrtvolu, když tam jedeš. Jo, jasně, ježišmarja. Není to zvyk. To není tak, že by se všude válely kolem cesty, to ne. To ne, to vůbec ne. Je to spíš těžký třeba v tom, že člověk se musí vyrovnat se stresem, s velkým adrenalinem, který se třeba pojí s těma frontovými liniama, to je opravdu adrenalin úplně strašlivě vyhypovaný. A s tím, že jako pořád seš tváří tvář za A nebezpečí a za B lidskému utrpení. A to je jako někdy těžký, třeba při té turecké invazi to bylo opravdu něco, co jsem nikdy do té doby takhle silně nezažila. To bylo opravdu jako krutý. A asi jako spoustu těch věcí si ponesu do konce života. Ale to je prostě riziko práce, a mě to nevadí. Když, v tu chvíli, když tam prostě vidíš něco takového, takhle hrozný, tak řešíš to nějak, máš sebou prášek na nervy, nebo prostě... Ne, to prostě musíš jako rozchodit, jo? Tam, no. Bez ničeho. Alkohol tam není asi. Jo, to samozřejmě jako... Jo, taky se rozhodně. Taky to se my už máme svoje cestičky. Máte k tomu cestičky. Se strašně vždycky smějem, protože když jsme jeli na tu poslední bitvu s Islámským státem, v Bahuzu se konala, nebo byla taková ta veliká poslední bitva, kde ještě Islámský stát teda fakticky nějak existoval. A my jsme jeli na tu frontovou linii, takže tam už jako všichni novináři, kteří tam tehdy byli, tak měli s sebou ty balistiky, že vestu, neprůstřelnou helmu. Teď někteří měli i ty nákoleníky, vypadaly jako, že jdou fakt do boje. No a my jsme... Ty nemáš nákoleníky. A my jsme měli z marketu 6 lahví vína místo toho. Tak to je
Tak to je dobrý, tak to je čas. Ale to byl základ, bez toho bychom to nepřežili. Jo, takže takhle to je, takže to je na tom víně. Tak já jsem si myslela, že fakt jako, že to tam právě bez toho alkoholu, že tam se nedá sehnat. Ne, tak sehnat, musí nebo, se to samozřejmě jako, a musí s tím člověk počítat, že to jako chce mít sebou, že? Protože když přijedeš jako večer po celodenní práci, ať už je to na frontě nebo s těma uprchlíkama na těch sběrných místech, tak je to jako náročný, člověk celý den nejí, nepije, že? Je to emočně náročný, soustředit se takže musíš celý den. Takže tímhle se to dá filtrovat teda. No a, to, a je to snesitelnější, když se prostě večer člověk sedne, dá si do toho kelímku nějakýho, aby to nevypadalo, to se musí dělat jako tajně. Aby... Tak to by mohlo sponzorovat nějaký vinařství, to by bylo neskutečná no, reklama. No to by jsme potřebovali si k tomu kamion, aby to tam za náma vozil. Tak možná by to tam k tomu, ne, k tomu míru přispělo, kdyby tam konečně začali lidi trošku. Jo, jako souhlasím, ale není to asi úplně reálné. No a takže ty máš taky neprůstřelnou vestu? Ne. Ne, to jsme se vlastně minule, na to jsem se tě furt vyptávala, teď se o to vzpomínám. Že, nemám a já ji ani nenosím většinou, nebo málo kdy. Měla jsem ji párkrát v Mosulu, když se bojovalo o Mosul. Takže když už jsi ji měla, tak jsi ji ani nevzala? Jako, když už jo, třeba když jsem ji měla teďka v Libii sebou, tak jsem ji sebou tahala pořád a když jsem byla na frontě, tak jsem ji neměla, měla jsem ji v kufru. A nebyla naštěstí, teda nebyl důvod úplně, jako protože jsem se tam nedostala do nějaký těžký palby. Ale i kdybych se dostala, tak už se k ní nedostala. A k čemu mají teda tam ty ostatní novináři, jak jsi říkala, ty nákolejíka? Tak ono, já neříkám, že to není potřeba, jo. Jako samozřejmě člověk jede na frontu, může se stát kdykoliv cokoliv, jo. Já to vůbec nechci takhle jako bagatelizovat nějak, jo. Já to prostě nemám, protože než se dostanu já do Sýrie, tak já musím prostě doletět z Evropy do Iráku, do Erbilu, pak 700 kilometrů přes Irák na hranici, pak dalších, já nevím, třeba 1000 kilometrů po Sýrii. A teď já to všechno musím vlekat sama, že já tam nemám žádnýho nosiče. Mám k tomu těžký batoh, těžký foťák. Ještě někdy jsme třeba jezdili se stativem, že? A do toho ještě vlekat jako 16 kilo balistiky, já prostě si to rozmýšlím. Takže radši řeknu, že to risknu a ono někdy je to i s výhodou, že člověk je pohyblivější, rychlejší. Ale jako mělo by se to asi dělat. No, no a tady ta cesta, teďka co jsi mi popsala, tak ta už jako sama o sobě zní tak jako trošku nebezpečně, už jenom ta cesta, než se vůbec tam dostaneš, nebo to tak není, tam prostě se není čeho bát. Je to až opravdu v těch válečných zónách. Tak jako já si myslím, že to je hodně relativní tohle, někdo se bojí dojet na Moravu, no, každý to máme nějak nastavený. Tohle mi nebezpečný nepřipadá vůbec. Nebezpečný pak jsou jako určitý věci, nebo jako jsou země, kde hrozí, kde je vysoká jako míra toho rizika únosu třeba, což jako je opravdu taky. A to je kde je nejvyšší to riziko? V tom Somálsku třeba to je hodně drsný, v Afghánistánu, samozřejmě i v Sýrii, no. Člověk to musí jako nějak se snažit minimalizovat, ale nikdy to nejde 100%, vždycky je tam to štěstí, který hraje roli. No a tak ty právě spoleháš do jistý míry na štěstí a určitě sebou místama máte i nějaký doprovod se samopalem nebo tak. Ne, to ne, nespolíhám na štěstí, to se nedá jako spolíhat na štěstí. Musíš ne, ho mít. Částečně, tak musíš jako, ho mít, částečně. To je jako jo. Ale nespolíhám se na něj, musím mít dobrýho fixera, který ví, kam se dá jet, kde je to bezpečný. A pokud to není bezpečný, tak co můžeme udělat pro to, aby jsme to nebezpečí minimalizovali. A hlavně mít spolehlivý lidi, protože nejvíc těch únosů novinářů dopadlo blbě, protože si prostě vzali na hranici taxík a sedli si v podstatě k džihadistovi nebo k tomu, kdo je potom přeprodal džihadistům. Takže tohle je jako nejlepší obrana. Ne, jako samopaly nepomůžou. Jo. Třeba v Afghánistánu tam můžeš mít sebou armádu a je to předplatný. Tam musíš znát prostě nejvyšší, a my tam říkáme vždycky z marketu, nejvyšší kmenový dědek. Jo. A to je největší záruka spolehlivosti. Ne, tak samozřejmě jako je to kmenový vůdce nebo kmenový stařešina nebo prostě a nestaraj, člověk, který má moc. Nestaraj se tam třeba o vás trošku i líp tím, že jste holky teda, než... No, ne, o nás se nikdo nestará, my se musíme postarat sami. No a stejně mi připadá, že tam jezdí strašně málo chlapů, já prostě furt vidím jako nejvíc tebe, Markétu Kutilou, že jo, a Jarmilu Štukovou. No, ale to není tak, že by tam nejezdili chlapy, to ne. Ale málo prostě jsou vidět, málo, nebo tak v Čechách média možná, v Čechách, ale jinak samozřejmě je to, já nevím, skoro bych řekla tak půl na půl, jo. Že těch ženských je tam hodně, to je pravda, ale chlapy samozřejmě jako jsou, jako určitě zase záleží na situaci,
na místě, jo, někde těch ženských hodně, někde skoro vůbec. No, já jsem teď koukala teď k té včerejší reportáži, já jsem koukala, jak jste byli v té věznici, kde jsou ty vlastně teroristi z Islámského státu, teďka všichni, kteří teda byli zajatý, potom co teda se jako se zničil, dá se říct, už byl jako zničený ten Islámský stát definitivně? No, teritoriálně ano. Ale jinak furt ještě někde už něco. Už nemá, ale zem... samozřejmě všude jsou spící buňky, které se teď aktivizovaly, zejména v Sýrii, tou tureckou invazí. Takže, a v Iráku jich je spousta, jo, tam to vůbec není jako záležitost, není která je mrtvá. Není to vymícený prostě. Ani náhodou, vůbec. Ani náhodou. A v Iráku už zase se množí útoky, teď v souvislosti s tou nestabilitou, která tam panuje. Takže rozhodně Islámský stát není mrtvý a ještě bohužel asi dlouho nebude. A nebáli jste se teďka v tom vězení, že tam někdo zbouří, protože jak jste říkali, tak se to už i stalo, že jo? No, jako nebáli, ale samozřejmě jako člověk tam na tyhle věci nestačí myslet, protože my víme od začátku, že tam jsme na nějakou určitou dobu, tam ti povolej prostě vstup třeba na, nevím, pár minut, můžeš tam být třeba, my jsme tam byli, myslím, že celkem možná i nějaký 2 hodiny, možná i 3, ale jako spousta času je čekání, že někde sedíš v kanceláři u velitele a čekáš na povolení dál. A potom jsme jako mohli vidět docela hodně těch cel, ale do těch cel jsme nemohli vstoupit, tam jsme opravdu koukali jenom těma okýnkama. A myslím si, že tam nevstupuje vůbec nikdo. Protože oni skutečně jako se bojí toho, co dokážou oni vymyslet. Tak oni tam kam chodí na záchod, nebo tam se. Oni tam mají vzadu normálně jako nějaký latríny, že jo, kde to dírou, prostě jde někam do nějaký kanalizace. Takhle. A jinak jsou fakt prostě takhle teďka tam jsou prostě drže je tam pod tou pokličkou, aby náhodou prostě se. No, oni udělali spoustu už pokusů, jak se dostat, že by ano, někdo předstíral mrtvýho nebo zraněného, to znamená, když tam vstoupí strážce, tak prostě na něj udělají a tak, že jo, ze stran. Takže jak vyřeší, když tam fakt někdo odpadne, tak ho odtáhnou někdy? No, já nevím, to jsem neviděla nikdy. No, nějaký asi metody na to mají, nenechají tam samozřejmě, když tam někdo umře, tak ho tam nenechají ležet. Jo. Ale je to jako vysoce riziková bezpečnostní operace, musí opravdu nastoupit jako jednotka. Jo, a i ze zdravotních důvodů, tam jako nejsou tam, jako, že se tam mezi nimi trošku šíří nemoci, nebála se z toho trochu? O, ne, to mě ani nenapadlo. Tak mě se připadá, kolik jich tam je prosím, v tom no, na každý té celé je zhruba 100 lidí a my jsme pak měli přístup na takovou jako nemocniční halu velkou. Tam jich bylo teda hodně, to vůbec nedokážu odhadnout kolik, možná 200, 300, těžko říct. A tam teda byly jako spousta, podle mě teda simulantů, že mě nepřišlo, že by trpěli nějakýma vážnýma chorobama. Tam bych se teda asi bála nejvíc právě, protože to byl otevřený prostor. No, tam to bylo nebezpečný, to určitě. Protože s náma tam byl jeden strážce, který měl jenom obušek. A samozřejmě, kdyby se na nás vrhli, tak nás rozsápou zaživa. Tohle určitě jako rizikový je, ale jako, jak říkám, prostě člověk jako chce ten materiál mít, ví, že určitou míru rizika musíš vždycky podstoupit a jako nestíháš na to myslet, protože víš, že tam můžeš být třeba 10 minut a musíš nafotit fotky, natočit reportáž, jo. To není sranda. A vy jste si tam dávali šátek nějakého důvodu? To nám řekli strážci, že musíme. Kvůli ním, kvůli těm vězňům. Jako... Já si myslím, že to bylo z těch důvodů, aby z nás bylo co nejméně vidět, aby jsme co nejméně provokovali. No. Protože je i pro ně je to bezpečnostně riziková operace, jako dát novinářky jako do takovýhle haly plný radikálů. To, je to také jejich zodpovědnost, že z té cely potom vyjdeme živí. A vy jste se tam jednoho potom vybrali na rozhovor? A to nám vybírali oni. No, takový, jako, že jsi řekl, to je jako nejmírnější. Takový... To ne. Jo, to já myslím, že to byl pořádně ostrý hoch. Teda, jo. Oni všichni hrajou hrozný divadlo, že nic nedělali, že nikde nespáchali žádný násilí. To jsem tam viděla. No. Ale my jsme samozřejmě našli jeho fotky, který dával sám, když byl členem Islámského státu. A dokonce na jedné fotografii je zachycený při kamenování, zřejmě v Hradce. Takže rozhodně si nemyslím, že to byl beránek. Jo. Oni se tak tváří teď. Jo. Samozřejmě potřebuje vzbudit lítost, potřebuje se dostat zpátky do Evropy, protože ví moc dobře, že tam má mnohem větší šance na propuštění. Počkej, on pochází z Evropy tady. On je Belgičan, on má belgický pas, takže... To byl Belgičan. Dobře. Sice marockýho původu, ale narozený v Belgii a má belgický pas. Tak, takových je tam spousta. Jako vysloveně jako...
evropského původu, že by to byly vysloveně čistý Němci nebo Belgičani nebo Francouzi. Těch je tam poměrně málo, jo. Vždycky mají nějaký kořeny, třeba blízkovýchodní nebo na severní Africe. A jak myslíš, že to s nima dopadne? Jako myslíš, že nakonec je vydají? Nebo oni to musí nějak řešit? To je strašná spousta lidí, kterých prostě chtějí na svobodu. A oni jsou jako fakt přesvědčeni o tom, že na tu svobodu se dostanou podle toho, co jsem viděla. Jenom, že to nikdo řešit nechce, takže to nikdo neřeší. A všechno bude záviset strašně na tom, jak dopadne ta situace samotná v severovýchodní Sýrii. To znamená, kdo tu oblast nakonec ovládne. A Kurdové samozřejmě hrají na to, že těch 12 000 vězňů je jejich vysoká karta, s kterou budou chtít to nějak operovat, aby si vydobili co nejlepší podmínky v rámci třeba nějaký svý budoucí samosprávy. Já jsem třeba koukala, když vystupovala na summitu OSN ta švédská aktivistka, tak jsem si říkala, proč tam jako třeba nepozvou někdy právě někoho tady z těch válečných zón, víš, třeba tebe nebo... Jako, ale to oni občas zvou, jo, to se stává. Jo, vyslechnou si taky, občas, řeší se to. Občas jo, já tam samozřejmě nevím, jak to probíhá, nikdy jsem tam nebyla, ale vím, že třeba můj kolega, kamarád Antonín Kratochvíl takhle jednou mluvil, nebo ne, pardon, on tam vlastně nemluvil, nicméně ukázali tam jeho fotku a na základě toho se pak zase odehrála něco, nevím, už dalšího. Ale občas se tohle využívá, no, jako člověk samozřejmě, jako my tady z České republiky, my jsme fakt malí rybičky, že jo, i v tom novinářském světě. Tak ale měla bys jim tam asi co říct, že dalo by se tam prostě vybudit jak prostě k řešení tady těch věcí. Aby... To samozřejmě jo, ale primárně tě musí někdo pozvat a musí někdo chtít poslouchat. A musí to chtít někdo řešit. A musí to chtít někdo řešit. Takže máš teda pocit, že to tak jako se moc neřeší tady ty věci. Ten no stav, nikdo neví, jak to řešit. No. Na kterým vlastně závisí veškerá ta situace, která je teďka i v Evropě, dá se to tak říct? Tak jak se to vezme, samozřejmě, že tyhle lidi pořád představují velký bezpečnostní riziko a pokud dojde k tomu třeba, že budou nějak vydáni do těch svých zemí původu, tak tam samozřejmě hrozí dvě věci. Buď to budou vydáni do takových zemí, kde nebudou probíhat žádný soudy, procesy, bude tam třeba korupce, budou se nechat, bude moct je třeba nějakým způsobem pomocí peněz toho vězení dostat. A nebo naopak se dostanou do Evropy, kde zase naše soudnictví je poměrně jasně nějak definovaný, je tady jasně definovaný, co se musí prokázat, aby byl člověk odsouzen. A je otázka, jestli bude dostatek důkazů, aby tyhle lidi mohli být podle evropského práva, evropských soudních systémů, aby mohli být odsouzeni. Že se taky může stát, že nebudou důkazy a oni nebudou je mít za co soudit. Když nejsou důkazy, tak se prostě v Evropě nedá nikdo odsoudit. No tak hlavně se bojím, že oni potom, jako už teďka, kde to bylo, že oni vyhrožovali tím, že vypustí všechny ty vězni, jestli prostě se... To říkali Kurdové, no. To bylo po začátku invaze a neříkali, že je vypustí, oni to formulovali tak, že nebudou mít kapacity je hlídat, protože prostě potřebovali odeslat veškerý bojeschopný muže na frontu proti Turecku. Já si myslím, že to byl takový trochu jako akt zoufalství, že oni by to asi neudělali, ale byl to takový nátlak trošku jako na západní svět, aby se tím problémem nějak zabýval. A kdo ti to tam říkal, ty Kurdové, že se těší na příchod ruského vojska? To byli asyrští křesťané, kteří samozřejmě jakožto minorita cítí, že Asadův režim by je mohl nějakým způsobem ochránit zrovna právě před působením Turecka a těch džihadistických milicí, které jsou na ně navázané. Což je pro ně bezprostřední ohrožení úplně stejně vysoký, jako byl Islámský stát. Takže část těch Kurdů teda teď věří spíš tomu Asadovi. Je pro ně horší. No oni ty asyrští křesťané jsou prostě Asyřani, oni se neprožívají úplně jako Kurdové. Ale je i spousta Kurdů, kteří samozřejmě už dneska řeknou, že jim je úplně jedno, kdo tu oblast bude ovládat, jestli to bude Asad nebo nějaká jejich vlastní samospráva. Ale hlavně chtějí, aby byl konec toho násilí a konec toho rozvratu, který tam teďka panuje.
Ale tam jde teda furt jenom o to území, jako čí je teda to území, co je teda Kurdů a jak se to jmenuje, to, co je těch Kurdů, nebo kdo to má určit? Prostě? To je zase poměrně jako komplikovaná věc, nedá se říct, kurdský území sahá odtud potud, je to v podstatě dneska ovládají to území, který dobyli na islámském státu, plus ty svoje tradiční oblasti, které nebyly nikdy pod vládou islámského státu. A to další rozlehlý území, oni se prostě s podporou té koalice vedené Američany, tak si dobili. To znamená, že na něm zavedli teda svoji správu, rozmístili tam svoje jednotky a je to území, který je dneska pod jejich správou. Ale to, nebo teda respektive bylo po porážce islámského státu. A teď už je to zase jinak, že? Protože Turecko provedlo invazi, ukouslo si pruh území na severu. Teď v rámci těch dohod mezi mocnostmi, který v tomhletom prostoru uplatňují svůj vliv a svoji moc, tak si Američani vzali vlastně pod patronát ten jih, nebo respektive to území na východě na hranici s Irákem, kde jsou ropné rafinérie a ložiska ropy, Derzor, ale jsou i v Rumajlánu, kde je další zpracování ropy. Takže Arabové samozřejmě chtějí taky svoje. Jo, taky takže chtějí. Tam ta ropa prostě zase hraje prostě vždycky. Ropa hraje vždycky samozřejmě roli. Prostě, vždycky všechny války se vedou o zdroje, o bohatství, o moc, ne pro nějaký ideály. Teď říká se, že Trump je jediný prezident, který žádnou válku nezahájil. Říkal mi to teď, jsem měla před tebou na rozhovoru pana Šándora. A tohle teda prohlásil a jako dá se říct, že je to pravda, co si ty o tom myslíš. Jako. Protože všichni jako Trump stáhl vojáky a Trump tam teďka zabil, že jo, Sulejmáního a tak dále. Ale jako, tak jako, jak má postupovat, co by bylo správně, aby jako udělal? Co by se ti třeba líbilo? No, správně by bylo samozřejmě hezký, kdyby si každá země hlídala svoje území a uplatňovala si svoji moc na svým území a nesnažili se tu svoji moc rozšiřovat dál na území dalších států, že to by byl ideální stav, to bychom neměli války, to by nebyly spory mezi zeměmi a národy. To už to říkáš a směješ se, takže tušíš, že to není možné. To samozřejmě prostě. Není zřejmě vůbec asi nikdy lidstvo k tomuhle stavu nedojde, aby to takhle fungovalo. Takže samozřejmě dneska už se nevyhlašují války, jo. Samozřejmě jako probíhá nějaký jako více či méně latentní konflikt, který graduje, pak se zase třeba stáhne do nějaký míň žhavý formy, ale není to tak, že by jako Američani přišli a vyhlásili válku jenom Severní Koreji, Iránu nebo já nevím, dalšímu státu, ale děje se to v těch, přes ty proxy milice, vede se vlastně proxy válka na území jiných států, a není to žádná z tohohle hlediska obranná válka, ani z hlediska Iránu, ani z hlediska Ameriky. To jsou prostě vymezování svých zón vlivu, který mocnosti, proto aby byly mocnosti, potřebují. No, takhle, máš pocit, že se už prostě začíná vyvíjet nějaká jako snaha, teď to je takový to klišé, pomáhat jim tam u nich, prostě v té Sýrii, dát tam tu zemi dokupy, prostě vyvíjí někdo prostě takovou jako globálnější, jako reálnou pomoc. Ale já myslím, že jo, je určitě spousta organizací, které to dělají a dělají to po celou dobu té války. A samozřejmě, že to je jako ideální pomáhat na místě, kde ten konflikt vzniká a kde má jako dopady samozřejmě na ty lidi nejvíc. To je podle mě naprosto správná premisa, vycházím z toho taky. Ale pak jsou samozřejmě situace, kde se to nedá dělat a kdy ty lidi musí uprchnout z toho místa, protože nemají jinou možnost. No a pak se jim hod musí pomoct na těch jiných místech, kam prchají, to je taky logické. Takže třeba souhlasíš s tím, že prostě jak třeba Lékaři bez hranic prostě vozejí ty lodě s těma, nebo souhlasíš prostě jako... Já bych to takhle koukáš? Určitě jako neřekla, že vozí lodě, no to je jako poměrně složitý. No, zachraňují z moře u Itálie a převáží prostě k tomu břehu. Tak zachraňovat ty lidi člověk musí, že jo? Oni jsou prostě v nouzi a to musí udělat každý, nejenom Lékaři bez hranic, když teda dojde k nějaký takovýhle situaci. Jo. Ale je to jako těžký docela dilema, jo? Protože vracet je do Libie taky poměrně složitý a z hlediska nějaký etiky a morálky vracet je do země, která je taky rozvrácená konfliktem.
a víme všichni, do jakých podmínek se budou vracet, to znamená, jsou detenční centra, kde vládne totální korupce, že všichni ty státní úředníci jsou zkorumpovaní a pro ně jsou tady ty uprchlíci jenom zdroj peněz, takže oni zase budou muset sehnat další peníze, aby se vykoupili z toho detenčního centra, aby se zkusili dostat pryč, zase možná na další cestu po moři. Do toho tam samozřejmě se pořád zoustřuje ten konflikt, jo, takže ty centra jsou často napadaný, že oni taky jako často ty bojující strany vědomně využívají takovýhle instituce, ať už to jsou školy, uprchlický centra, sídliště, kde žijou lidi, tak to je prostě běžně zdokumentovaný, že tyhle ty skupiny často si třeba udělají sklad zbraní pod obytným domem, že? A teď jako jak to likvidovat, tyhle ty cíle. No ale tak nemáš pocit, nebo někde ten systém prostě selhává, když prostě nejsme schopni jako pomoct pak třeba vybudovat v tom místě, jako pomoct těma táborama, postavit ty tábory u nich prostě tam jako větší, kvalitnější, aby prostě na tom místě, protože je tam chyba v komunikaci, protože ty tábory jsou na území Turecka. Ježiš, táborů je spousta, to záleží, o čem mluvíme přesně, protože ty situace se samozřejmě liší, že jiný je to v Řecku, jiný je to v Turecku, jiný je to, já nevím, v Libii, Somálsku, jo, takže to je hrozně ta situace už je prostě neúnosná, že jo, na těch místech, těch táborů, co koukám ze všech těch reportáží, nejenom z tvých. A no, prostě. Tak já myslím, že většinou se reportuje z těch řeckých táborů. Tam já jsem byla zatím jenom na pevnině v jednom z těch řeckých táborů, ale asi se tam vypravíme. Sice jsem si vždycky říkala, že jako Řecko fakt není moje destinace, to si můžu udělat jiný, že já chci radši přímo do těch míst konfliktu. Ale možná, že se tam taky podívám. Protože jako selhává komunikace mezi Evropskou unií a těma zeměma původu těch migrantů. Tam je podle mě největší zásek a největší problém. Že kdybychom byli schopni se domluvit se zeměma původu těch migrantů, což jsou třeba země Severní Afriky, Západní Afriky, samozřejmě jako je to těžký asi domlouvat se se zemí, která je v konfliktu, Sýrii bych asi, to bych nikomu nezazlívala, že se jako nebyl schopný s ní dohodnout, ale ze zeměma, kde je mírový stav, kde se dá normálně jednat s jejich vládama, tak tam si myslím, že to jako selhává a tam jsou ty rezervy, kde a tam se to musí řešit, že my musíme s nima nějakou komunikaci navázat. Komunikace asi selhává teda na více místech, když potom, jak jsi říkala, ty Turci prostě tam regulérně jako vraždějí a jako Turecko je v NATO. Nikomu to nepřipadá vůbec divný, jo? No, tak to je naše jako velký téma už dlouhou dobu, protože vidíme od začátku, od doby, kdy jsem vlastně poprvé přijela do Iráku, já 2014, nebo to já už jsem tam nebyla poprvé, ale poprvé za války, řekněme, tak už tehdy samozřejmě byly zprávy o tom, že Turecko dovoluje Islámskému státu existovat v podstatě, že vykupovali od nich ropu. Všichni bojovníci Islámského státu chodili přes Turecko jako na promenádě, tam mě nikdo neobtěžoval nějak, všichni věděli, kam jedou a co tam jedou dělat. A my tohle jako s kolegyní kritizujeme od začátku. Zdá se mi, že to jako pomaličku začíná fungovat, že přesně to, co říkám, jako já nemůžu změnit jako novinářka svět nějakou jednou reportáží, ale když nás bude víc a budou se přidávat a budeme všichni křičet, tady je problém a řešme ho, tak se to třeba jako nakonec podaří. Jo. Tak co myslíš, na koho je potřeba zatlačit, teda, aby tohle prostě se nějak začalo řešit? Konkrétně teda ta turecká agrese, nebo to Turecko, že teda může být i v NATO. Jako, Já myslím, že není problém jako mít Turecko v NATO, je problém mít Turecko s Erdoganem v NATO. A je potřeba mu dát jasně najevo, že tohle se mu nebude tolerovat. A nekoukat se přitom na to, že Turecko je prostě, nebo takhle, koukat se na to musíme vždycky. Vždycky tam jsou ty obchodní vazby, to bez toho nefunguje diplomacie. A vždycky musíme mít na zřeteli i to, že je to velký obchodní partner, že je to partner i pro spoustu těch zemí přímo na Blízkém východě. Že jako nedá se od toho odhlídnout, jo, ale přece jenom bychom si měli uvědomovat, že ten partner by s námi měl sdílet jako nějaký jednoznačný cíl a nějaký jednoznačný ideály, myšlenky, hodnoty. Takže by se měli chovat jako partneři. Bychom měli s nimi sdílet ty hodnoty a ideály a to si myslím, že současný Turecko bohužel nesplňuje.
No, ještě jsem se chtěla zeptat, když takhle koukám na ty reportáže, tak třeba není úplně vůbec nejnebezpečnější bavit se s těma lidma na ulici, když prostě vidějí teď jako tu západní novinářku, která se jich tam jde jako na něco zeptat, oni mají chudáci všechny ty věci na té ulici, než zjistí, že seš, když to řeknu, tak ta hodná, tak ale začnou křičet, tam pán rozhazuje rukama, nebo víš se, že nějakou schytáš tam přímo, prostě, že jako tohle je to nejnebezpečnější situace. Ne, to většinou bývá docela v pohodě. Jo, jako... Takže se předem domluvíte, řekneš, kdo seš a tak, a oni jenom jako se chtějí... Ne, to záleží na tom, co chce dělat. Samozřejmě, když chci točit rozhovor, tak se musím domluvit s tím respondentem, že bude kamera, bude mluvit na kameru. A to se jako stává hodně často, že třeba řeknou, že nebudou mluvit na kameru, prostě se často bojejí. Ale když chci třeba fotit, tak pochopitelně musím jako jít, abych měla ty situace, že jo, nemůžu prostě mít člověka, který se mi postaví před aparát a tam stojí a nic nedělá, takže to jako občas jako je to takový adrenalin, spíš bych řekla, jo, že člověk musí nějak vycítit tu míru, kam až může zajít, třeba co, aby ty lidi opravdu jako neobtěžoval v nějaký situaci, která je už jako eticky za hranou, jo, něco. Co bylo zatím nejnebezpečnější, co se zažila? Buď takhle třeba útok nějaký přímo tváří tvář, nebo letěla po vás bomba, nebo tak něco? No tak to jako samozřejmě focení na frontě je úplně jiná potom kategorie, ale mezi normálníma lidma, nebo já nevím, v uprchlickém táboře, jako v uprchlickém táboře to může být taky velice nebezpečný. Třeba v Afghánistánu to byl tábor, kde to bylo prostě jako rekrutační středisko Talibánu, jo, takže tam opravdu, tam jsme měli namáleno, tam někdo určitě, nebo tam respektive náš řidič tam čelil tlaku, jakože, aby se spojil s nima a nechal nás v podstatě umíst. Že to jsou takové věci, jako, které jsou velice nebezpečné, ale člověk je, jako nevnímá jako adrenalin přímo tam, nebo jako nevnímáš tam ten strach, že to se nedá. Ale musí se s tím počítat a jako být, občas musí být člověk rychlej, no. Vím, že mám 10 minut a pak už bude průšvih, musím pryč. Teď v té poslední reportáži se tam bavíte, jste v té vesnici, která teda byla celá vyhlazená. Je tam zbouraný kostel, jo, jo. A 240 lidí bylo teda uneseno Islámským státem, který už není. Kde jsou teďka ty lidi, kteří byli vězněni? Část z nich se podařilo už ještě za existence Islámského státu vykoupit. To znamená, že tedy křesťani dělali sbírky po celém světě, aby sehnali ty miliony, které chtěli Islámský stát za každého toho uneseného. A to se jako částečně podařilo. Jo. My jsme mluvili i s některýma unesenýma, který to přežili. A oni třeba říkali, že ani se k ním islamisti nechovali nějak brutálně. Jo. Že prostě zavřeli někam do nějaké místnosti, nosili jim jídlo, pití. Takže to není, ta brutalita není pravidlem. Jako to... No, není to úplně pravidlem, protože oni z nich chtěli ty peníze. Oni věděli, že když je prostě zmučej a vrátí je ve strašlivém stavu, no tak, nebo nevrátí vůbec, nebo je zabijou, tak samozřejmě jako pak ty peníze se budou schánět ze blbě. A byli v jiné situaci než třeba ty západní novináři, kteří byli popraveni takhle a kteří oni chtěli mít jako demonstraci, ukázky. Přesně, svoji síly. Jo. Tam už pro ně nebyla šance to nějak zvrátit. A i kdyby ty vlády za ně nabídly asi, myslím, že speciálně americký novináři nebo vůbec ty americký rukojmí, tak ty byli v podstatě odsouzení ke smrti v okamžiku, kdy byli zajati. Dá se takhle. Kolik z nich, dá se říct, kolik z nich se teda vrátilo vůbec jako z toho zajetí do normálního života? Ne, nemám k dispozici takovýhle statistiky, to ani myslím, že nikdo nedělal, nebo nevím o tom. A v podstatě z těchto věcí nejsou třeba i veřejně dostupné informace vůbec, jo. Že jako některý, něco se prostě nezveřejňuje. No tak zkusíme to ukončit nějakýma hezčíma věcma. Já jsem koukala, že ty jsi taky trošku vysazená na ty ptáčky. Ty máš andulku, máš ještě? Já mám dvě. Dvě andulky máš. No a kdo se ti o ně stará? Dvě andulky, které se jmenují Krysy. Obě Krysa a Krysa. Krysa jedna, Krysa dva. No, ne, je to malá Krysa a velká Krysa. No stará se o ně manžel, když jsem pryč. No, no jak ten pohlíží na tyhle tvoje aktivity? Já myslím, že je už zvyklej, už je zvyklej. Nebo jel někdy s tebou? Ne, to nejezdí, ale třeba když teďka vypukla ta turecká invaze, což bylo jako rychlý, nikdo to nečekal ani z odborníků,
A my jsme měli s Markétou fakt chvíli na to se rozhodnout a zařídit všechno a rychle odjet. Tak můj manžel vůbec jako nediskutoval o ničem, říkal mi jenom, já vím, že musíš jet, je to pro tebe strašně důležitý, tak já ti tady pomůžu se vším, s čím budu moc, abys to měla jednodušší. Jo, tak to je hezký, no. Takže to je jako, já vždycky říkám, proto je to můj manžel. Jasně. Protože kdyby to nedělal, tak není můj manžel. Takže můj cíl tak trošku nezbývá. Ne, no tak prostě pro mě je tohle strašně důležitý a nevzala bych si nikdy chlapa, který by mě chtěl omezovat a který by se ke mně choval jako despota. Který by tě v tom nepodpořil, zkrátka. No. Mně to přijde jako strašně důležitý vědět, že ten člověk chápe, že dělám něco, co je pro mě důležitý. Máš nějaký rituál, když jedeš takhle zbalit si něco důležitého, nebo jdeš takhle k zubaři, aby ti tam začal bolet zub, nebo já nevím. Já nemám. Prostě to tam naházím. Vestu teda nebereš, abys to neměla těžký. Většinou ne. Radši místo toho hodíš dvě lahve vína. No ne, tak třeba já jsem jí do té Libie jsem jí táhla, jo. Ale zase se mi přesně osvědčilo, že když jí mám, tak jí nepotřebuju a když jí nemám, tak bych jí bejvala, možná i potřebovala, ale už se hold nedá nic dělat, jo. Ale to jsem jí táhla, to bylo strašný, no, vlekat to tam a ještě přes Tunis, tam nám dělali strašný problémy úřady, že on je to jako vojenský materiál, takže jako často to bývá i problém vůbec vozit, jo. No, spousta novinářů se to až třeba půjčuje na místě, nebo to nějak opatří jinak. Vůbec, když už jsi v takovém prostředí, třeba na té frontě, je tam vůbec čas na nějaký takový jako naše neduhy tady, co máme, že prostě já nevím, nás bolí bříško, nebo vzup právě třeba, nebo takovýhle migréna. No, já myslím, že tak kdyby tam byl člověk jako stabilně třeba několik měsíců, no tak samozřejmě jo, protože ono se vlastně jako člověk se po chvíli nějak zvykne, jo. Že to je nějaká situace, která je něčím specifická, že jako když jdeš na záchod, no tak jdeš prostě do zákopu, jo, když tam jsou zákopy. A jako musíš se tam normálně fungovat, že jo, nevydržíš prostě týden bez těchto potřeb. A je to jako někde je to těžký, no. Takže teď jsi byl naposledy týden zase zhruba? Víc, jsme byli, no, ale teďka naposledy před Vánocema v Sýrii jsem byl asi to, nějakých 12 dní nebo kolik nějak tak. No. Takže jsi ještě před Vánocema udělal takový výlet teda zhruba do Sýrie. Jo. A chystáš se kam? Teď bych se chtěla vrátit do Somálska. A uvidíme. Na to nejnebezpečnější místo. No, už tady, jako, tady v tom, ten islámský stát už je skoro, že jo, jako on tam je, zničený, tam právě tak, na severu tak, docela tak, silný ještě. Jo, tam vlastně oni mají různě ty teroristické. Jako. No, tam je jako většinu té země ovládá Al-Shabaab, to je teroristická organizace, ta je zase navázaná na Al-Kaidu. Navázaná, čím se navazujou, kde se navazujou? Skrze sociální sítě, nebo? No, já si myslím, že je to o těch kontaktech jako lidských, že jo, že prostě vůdce Al-Shabaabu je v přátelských stycích prostě s vedením Al-Kaidy. No, neptej se mě, já nevím. Ne, víš, co mě fascinuje, nemám tu vnitřní znalost. Mě fascinuje ta věc, když prostě teď, prostě nechci, ale ty lidi jako jsou v rozvojových zemích, že jo, v tom Somálsku nevíš pomalu, jestli mají jako internet, nebo jestli tam vůbec už jako co tam všechno mají. No, internetu moc není. Tam není, že jo, prostě a jako spoustu věcí jim tam chybí, ale jako vyvinou tu sílu, že se spojí a zajedou si jako, já nevím, do... No, jako je to něco jiného. Je to ústředí toho islámského státu, nebo kde se scházejí, jak je to? No, něco jiného jsou samozřejmě v obyčejný Somálce a něco jiného je vedení těchto teroristických organizací, ty mají samozřejmě jako technický možnosti úplně jinde, jo. Ale často jako třeba spojení mezi těma sítěma teroristickýma se nemůže moc odehrávat na internetu, že? Protože to by byly lehce odhalitelný. Takže oni mají fakt kurýry, že všechno se vozí vlastně po zemi ručně, fakt, naučí se to. Oni se jako sejdou a co je teda spojují, jak na sebe přijdou, najednou to zahlídnou v televizi. Já nejsem členka teroristický organizace. Já vím, víš, no tak jasně. Tak Znám a... nedostanu takhle dovnitř jako k žádnému jako veliteli Al-Kaidy, to jsem jako fakt nikdy nebyla. Jo. A asi myslím si, že ani nebudu. Počkej, takže to už je Al-Kaida, to není islámský stát. No, to jsou jako soupeřící organizace. Oni se jako nekamarádi, jo? No moc se nekamarádi. Islámský stát a Taliban. No. Jo, islámský stát a Taliban, ty vysloveně mezi sebou bojujou. Je tak proč někam to všechno nezavřít? Ať se tam spolu jako nějaký způsob. Jak to uděláš? Když ty to vymyslíš, tak to je na Nobelovku. To je nějaký tam dostat. No, právě. Proto byl vlastně ten islámský stát do jisté míry
takovou jako koncentrací toho džihádu, že se v podstatě jako oni se koncentrovali na jedno místo, ty nejnebezpečnější radikálové. To znamená, že se jako uvolnil prostor jinde a tam to přestalo třeba být tak nebezpečný. Jo. Proto třeba jako Čečenci, když odcházeli, tak Rusové byli rádi, protože jim z toho jejich prostoru zmizela valná většina hodně nebezpečných džihadistů, kteří se prostě přesunuli do Islámského státu. Hmm. A tak nějak se jako počítalo s tím, že se nakonec nějak eliminujou. Čili jako no, protože to je vlastně další otázka, jako na to jsem úplně zapomněla, že oni vlastně lidi to všechno tak jako globalizují, že to je terorista, ale málo z nich už ví, že ale tenhle ten teda je jako zradikalizovaný Islámským státem a tahle je zradikalizovaný Al-Káidou. Jakože, no ono to jako nemá žádný hranice, oni se ty organizace různě prolínají, nebo jejich členové třeba přecházejí z jedný do druhý. Jako Islámský stát získal takhle strašnou spoustu svých příznivců právě z řad těch ostatních džihadistických organizací. Mm. Proto je to tak strašně složitý, to je spletitá síť, jako no, do který proniknou ty těžký. Ještě jsme říkali, že se dostaneme k těm hezkým věcem, ale... jsme zase u těch strašlivých. V Talibanu nebo Al-Káidě. No, tak ono je to takový ale, náročný, složitý. Teď byste tam měli jako jednoho toho hodnějšího vězně, nebo prostě takovýho, co by vám teda, ne, co ne, vám ne, vybrali. Nevěř tomu, ten nebyl ne, hodný ani omylem. Ten, kdyby měl volnost, tak nás zavraždí holejma rukama na místě, jo. No tak on tam říká, že se vlastně, to byl Maročan, Belgičan marockého původu, mm-hmm. který se teda seznámil s nějakým extremistou, někde, ano. kde se scházeli. No, a není právě v těch místech toho setkávání, tam právě ten zárodek těchhletěch z tohohle spojování. Máš pocit, že se s tím bojuje dost. Jako jsou to nějaký mešity nebo prostě jsou to nějaký... Ano, jasně, jsou to radikální mešity, kterýma je prošpikovaná celá západní Evropa. Ale ono je těžký jako usvědčit ty imámy z toho radikalismu. A vůbec jako dokázat jim nějakou činnost navázanou na teroristické organizace. A já si myslím, že to Evropa dlouhou dobu jako hodně podceňovala tohle nebezpečí. A ono to je i náročný strašně na lidi, že jo, musíš mít spoustu agentů k dispozici volných, aby se to všechno dalo sledovat, to nejde, jo. Těch lidí, to je hydra, který usekneš jednu hlavu a naroste 10 dalších. No ale tak divíš se, když pak někdy takovej ten jako... prostě člověk, který na to kouká prostě z dálky, nevidí do toho úplně a prostě se naštve a řekne zavřít všechny ty mešity a zničit to prostě, ať to není. No, ale to nejde, jak no, to nejde jako to, kdo ne. chce udělat. Že potom, že jo, když to řekne někdo veřejně, prostě, kdo prostě... Ne, to jsou jako, já v tomhle vidím jako velký nebezpečí, protože to zase umožňuje růst jinýho radikalismu. A pokud chceme žít v mírové Evropě, tak si prostě takovýhle radikalismus ani na jedné, ani na druhé straně nemůžeme dovolit. Jako musíme trošku používat mozek. Tak, takže dát tomu prostě jako nějaký mantinely přísnější. No ale to, jestli to vůbec je možný. To je... Tak není to nikdy možný úplně, že? Protože když někdo chce páchat teroristickou činnost, tak bude vždycky napřed před těma tajnýma službama, který to prostě v životě nemůžou v takovýmhle množství pojmout. Jo. Jako oni dělají si myslím, že už dneska hodně a myslím si, že to, nad čím třeba se mávlo rukou před 7 lety, tak už dneska se na to kouká trochu jinak po těch zkušenostech, co jsou. No ale tak nevíme, co bude, zase může vyrůst něco novýho, že? Ještě jako další, nějaký. Já nechci malovat druhatýho na zeď, to vůbec ne, ale ten radikální islám je jako nebezpečný. On má v sobě strašný kouzlo pro ty lidi, kteří jsou nějakým způsobem nejistý v tomhle světě, nedokážou se s ním srovnat, mají prostě nějaký background, který je nepříjemný, který nejsou prostě tak silný, aby dokázali určitý věci zvládnout a pak se jako často uchýlej k tomu, že jim někdo řekne, tenhle svět je takhle dobrý a pojď za něj bojovat. Je to hrozně zajímavý, jako se do toho ponořit a mluvit s těma lidma, proč teda, co vlastně na tom Islámském státu bylo tak přitažlivý. A ta myšlenka toho jednotného Islámského státu, který bude pro všechny dobrý muslimy a bude to jako nějaká vyšší forma, pro ně to bylo nesmírně přitažlivý. Jo. Je to úplně fascinující to sledovat. No, je právě jako, já třeba se snažím vžít jako do toho člověka nějakým způsobem a jsem schopná pochopit jakoukoliv prostě
jak bych to řekla, nějaký duševní pohnutek prostě špatný, když prostě je ti ubližováno a ty to pak chceš vrátit, ale nerozumím tomu, když třeba právě přijdou tyhle ty lidi, teda dejme tomu z Maroka, nebo přijde někdo ze Sýrie, přijde prostě někdo a dostane teda jako tady, jako dá se říct všechno, nebo pomáhá se jim tady, pomáhá se tomu člověku, dostane, snaží se ho tady, aby se integroval. A on to vrátí tím, že teda, jak pak se to nazývá, teda, že se stane tím osamělým vlkem, útočícím teroristou, který prostě jde někde, já nevím, pohoda, prostě 10 lidí zabije, přejede autem a tak dále. Proč? Rozumím. To je právě o těch hodnotách, jo? Protože tyhle lidi často podlehnou té představě, že ta naše západní společnost je morálně zkažená. A ona do jistý míry je, samozřejmě, že to se budeme povídat. Jo. A oni spoustu věcí vnímají úplně jinak než my. A když se dostanou pod vliv člověka, který s tímhletím dokáže jako dobře pracovat, tak oni se dostanou do situace, kdy v podstatě bojujou za lepší svět, jo, když to řeknu hodně jednoduše. Takže z jejich pohledu to je boj za lepší svět. Jo, a oni chtějí prostě ty špatný lidi, kteří mají tu špatnou morálku, prostě vyeliminovat. No tak končíme nakonec hezky teda. Končíme tady zase vraždama. Ne, tak... No, no, jako základ je v tom, že když chceš někoho v uvozovkách porazit, jo, dejme tomu nepřítele, tak ho musíš poznat. Podle mě je základ jako pochopit a poznat, proč se tady ty lidi radikalizují a co je zatím, jo, jaký hodnoty teda chtějí sdílet a nějak se s tím vyrovná. Já si myslím, že tohle je zatím pořád v plenkách a že to moc neumíme. No, ono tohle, to už, já to prásknu, že jsme se o tom jednou bavili, o tom multikulturním soužití. Ty jsi mi říkala, že se prostě myslíš, že to trošku jako je nereální, že ty lidi prostě mají jiný návyky a jak tohle to prostě... No, jako to, ono se to hrozně špatně takhle zjednodušuje, furt jako mluvit takových jednoduchých... My jsme se o tom bavili v době, kdy se zakázali v Rakousku nošení, teď mě když tak oprav, burka je, když teda jsou vidět jenom oči. Ne, burka je specifický úbor, který se musí jenom v Afghánistánu, to je taková modrá s takovou mřížkou na očích, ale ty myslíš nikáb. Nikáb teda. Nebo čádor, nebo další formy, jako tady toho černého splývavého oděvu, že kde jsou vidět jenom oči. Tak, no, který vlastně teda se zakázal v Rakousku. No. A v tu dobu ty si říkala, to je ale dobře. Jo, já jsem přesvědčená o tom, že tohle bychom měli jako nějak si ohlídat a respektovat to, že naše kultura je jiná, že pojďme tady klidně nabídnout azyl těm, kdo to skutečně potřebujou, ale já když přijedu do Afghánistánu, tak se taky musím zahalit. Jo. Já si myslím, že to ale není jako nic, čím bychom nějak znásilňovali nějakou jejich jako, kulturu nebo nějaké hodnoty. Pokud jako chce být muslimka zahalená v šátku, jako já v tom nevidím žádný dramatický problém. Jo. Spousta žen prostě je na to zvyklá a jako berou to, že se cítí blbě, když jako dřív dámy taky, když neměli klobouk, tak prostě se cítili špatně a bez klobouku nevycházeli. Tomuhle já rozumím, jo. A v tom nevidím žádný problém, jo, ale... Jo, pardon. Já jsem říkala, kde jsi tady vzala kachna? To není kachna, to je můj telefon, který já teď nevyhrabu, ach jo, počkej. Tak já ti držím palce v Somálsku. Doufám, že to budou samý šťastný návraty. Já taky doufám, to je vlastně potřeba. A třeba dáme někdy příště zase rozhovor, jak se to postoupilo a že už ten islámský stát je úplně zničený. Takže ti děkuju. To by bylo moc hezký. Děkuju, měj se hezky. Taky si měj.